Tengo los zapatos rotos de subirme a la muralla, a ver si veo venir al correo de La Habana.
Toma niña esta esmeralda, que te la da un marinero. Si no la quieres la cambia por un barquín y tu velero. Si no la quieres la cambia por un barquito velero. La vela de mi barca tiene un tremendo que me la chamocito que estoy queriendo. A la caí le llaman caí y a la bahía bahía. Y a caí le llaman caí y al puerto le llaman puerto, puerto de Santa María. Y al puerto le llaman puerto, puerto de Santa María. Y con el aire que tú llevas, que cuando vas a navegar, que hasta el faro de la bomba, es que tú lo vas a pagar. Mira qué bonito está, como reluce mi caí. Mira qué bonito está, sobre un cachito de tierra que la roba ha ido al mar. Sobre un cachito de tierra que la roba ha ido al mar. Que cuando vengas conmigo, que a donde me va a llevar, cada uno paseíto por la muralla real, por la muralla real, por la muralla real. Que cuando vengas conmigo, hay que tratar de colorear esta que está hay que tratar de colorear que de la vida marinero que compara a mí y te amor. Que de la vida marinero, primo mío, que compara a mí y te amor. Que como esa la hora que es más larga, allí yo contigo donde tú quieras. Donde tú quieras, niño, donde tú quieras, donde te mueves a la hora y el mar la arena. Tiri-ti-tan-tan-tan, tiri-ti-tan-tan-tan-tan, tiri-ti-tan-tan-tan, tiri-ti-tan, ta-ra-ta-tan, tiri-ti-tan-tan-tan, tiri-ti-tan-tan-tan-tan, tiri-ti-tan-tan-tan, tiri-ti-tan, ta-ra-ta-tan, tiri-ti-tan-tan-tan.
děkuji a myslím, že se taky roztleskáváte teprve. A mám zase tady první scéna, až jsem na komentátorské stanoviště doléhají vaše novace. Děkujeme za to. Teď Iveta Rivero pořádá pod jménem Flamenček taneční flamenkové kursy, semináře, fiesty a tanec má podle Ivety spojovat. Být čistá radost a svoboda. Ona miluje tradiční flamenko a stejně se snaží posouvat novým vlastním směrem, například modernější muzikou. Iveta za chviličku zatančí společně s děvčaty. Pak vás ještě pozvu na taneční skupinu Tambra z Bruntálu, protože dívky za sebou mají už 25 let, tančí v různých projektech, od vodních přehlídek po divadelní počiny, klasickou show, vystoupení nebo vizuální doprovod na koncertech. Hlavním stylem je orientální tanec doplněný o modernu, vzdušné rekvizity, ale také charleston, kabaret a různé taneční fúze. To je to, co nás v nejbližší době čeká. Teď náš vzácný host, Compagnia de Flamenček, Nothing Else Matters a Iveta Rivero.
Jedno španělské přísloví říká, co můžeš udělat dnes, odlož na pozítří a získáš 2 dny volna. Ale přátelé, to si určitě nedávajte. Na konci dnešního báječného večera se zastavte, než půjdete domů. Klíčenky, štěstíčka, náramky, šátečky, bašmíny, srdíčka, svíčky, vidílka, koupelnové pudříky, sady krystalu a mnoho dalšího. To vám tam určitě nesmí dneska uniknout. No a teď děvčata, která spolu absolvovali takový větší kurz, bylo to celkem 8 velkých setkání s mistrem Muñozem a předvedou vám výsledek tohohle úsilí v tomhle následujícím vstupu. Iveta Rivera, host Kateřina Šrámová.
Ciao, ciao,
Quítate de mi presencia que me está martirizando, ya la memoria me trae cosas que estaban mirando, que me trae la memoria, cosas que estaban mirando. Ponme la mano aquí, Catalina mía. Ponme la mano aquí, que la tienes fría, que te voy a morir. Se lo pedí llorando al grito de la humildad que te quiere y que te seduce. Déjame de quitarle, ay, mi madre me lo advirtió, mi madre me lo advirtió, que quien puso la territorio le diera compensaciones. Ay, aquí, Catalina mía, ponme la mano aquí, Catalina, ponme la mano aquí, Catalina mía, mira que me voy a morir, Catalina, ponme la mano aquí, Catalina mía, mira que me voy a morir, Catalina, ponme la mano aquí, Catalina mía, mira que me voy a Ay, Dios mío.
Ay mama, mamita, mama. Ay mama, ay mama, ay mama, mama. No quiero eso. Ay mama, mamá, no quiero eso. Ay mama, no quiero nada. Ay mama, no quiero nada. Yo solo quiero que venga. Přátelé, já nevím, jak vy, ale vždycky každý ročník dostane na mysl to, co si z fyziky jediné pamatuju, a to je teorie relativity, jako by se na tu hodinku ten čas úplně zastavil a zároveň víc než ta hodinka utekla strašně rychle. Doufám, že souhlasíte. No a teď je čas pozvat osobku, která taky tak trošku za všechno tady odpovídá a může, a její choreografii jsme tady dneska mohli samozřejmě v drtivé míře sledovat. Tak. Chtěl jsem říct taky 6-7, pozvat nepozvat. Pojď. Petra Pšenicová. Vidíš, po každé nové antré, a ty po každé vypadáš lépe a lépe. Děkuji, dobrý večer. Teď mi Robert říká, něco řekni a jdeme do hospody, tak. Každopádně já vás tady vítám, děkuji, že jste přišli. Domnívám se, že umění, tanec, radost potřebují být sdílení. Takže děkuji, že jste tady, že jste přišli. Chci poděkovat všem, co se podělili. Děvčata, jste úžasná, byla to krásná energie, jste krásné a děkuji za celý školní rok. Děkuji hostům, děvčatům z Brna, z Brutálu. Bylo to úžasné. Samozřejmě děkuji technické podpoře, úžasné Jirko, díky. A tobě, Marku, za slovo. A co říct závěrem? Letní slunovrat už byl, ale co je dobrá zpráva, že léto máme před sebou. Takže si ho krásně užijte ve zdraví a s úsměvem. A mé přání je, abyste si trochu toho světla odnesli i z dnešního večera. Děkuji, že jste tady, že chodíte každý rok a věřím, že se všichni zase potkáme příští rok. Pane zvukaři, my jsme na začátku měli takový, já jsem neudělala toto. Takže já se přezuju a vy Ty si už něco přebereš.
Děkujeme, přátelé. Nezapomeňte ocenit dnešní večer, nejen ve finále dnešního večera po skončení, taky ve foyer, třeba další sklenkou proseka nebo osvěžujícího aparalu a samozřejmě taky neodcházíme a budeme společně ještě trávit čas ve foyer, možná i takovým děkováním, kytičkou, obětím, pozváním na drink a vždycky pro moderátora taková jako výzva, že je potřeba trošku zaimprovizovat, kolik těch kytek ještě máme, dámy. A i dárečky, dobře, výborně, děkujeme, tak pojďte se bude přezout, ještě ne. Aha. Tak já mávám ty půšťač, nebo jak to bude?
nejpozději za rok, ale nejdřív na multižánrovém festivalu Colores Flamencos 24. července na Horním náměstí se skvělou tančící Mace Marquez a 24. července taky workshop o 17 hodin s Peťou Pšenicovou. Tak prosím vás, jestli vám zbylo ještě nějaká paměť v telefonu, foťte, natáčejte. Děkujeme, máme všechno. Naklazené pro sekátoru jsou pro vás připravené stejně jako fantastické věcičky ve foje, vojavé, praktické, všechny ty, které potřebujeme. Dámy a pánové, děkujeme. Časnou cestu, dobrou noc, připomínám ještě jednou multižánrový festival Colores Flamencos 24. července, skvělá tančíce Mace Marquez a taky odpolední workshop s Peťou Pšenicovou. Všechny informace na flamencoall.cz. Kdo nám ctí být vaší součástí, užívejte si ještě tyhle skvělé neformální chvíle ve finále dnešního flamenkového večera tady u nás v Olomouci a předné krásné léto.